všichni. Jmenuji se Richard Koubek, jsem spoluzakladatel značky Wonderland. Teď se nacházíme v Liberci, v naší nové dílně. A dneska bychom zkusili vyrobit z dělek parádních dřevěných lyží hodinky. Proč to vlastně děláme? Jednak vám chceme ukázat, že když nám dodáte vlastní dřevo, tak si s ním ukážeme poradit a vyrobit z něj hodinky podle vašeho přání. A navíc tyto hodinky, které doufejme vzniknou z těchto lyží, poputují k organizátorům soutěže velkých závodů Jizerské 50, která se 16. až 18.2. koná v Jizerských horách tady ve Dřichově a bude 51. To je paráda, jak můžeme vidět, tak dřevo je úplně krásně netknutý. Uprostřed je to vlastně úplně jak nový. Stranu bychom rádi zachovali na tu vnější stranu řemínku, aby vlastně byl vidět původ toho dřeva. Takže tady tu vnitřní ze skluznice tak zkusíme stenčit právě na těch 5 mm. Takže teď zkusíme stenčit dřevo, sundat nějaký ty 2-3 mm. aby jsme měli materiál pro řemínek. Dobrý, desku na řemínek bychom měli hotovo. Tak, teď uděláme program vlastně na vyřezání řemínku CNC frézu. Musíme zvlášť obrousit a navrtat, aby bylo dostatečně hodný. A poté spojíme vlastně s tělem. Budeme doufat, že to bude vypadat dobře. Už máme vyřezaný řemínek a tělo hodiné. Takže teď se vrhneme na Dark Design Cifery. Klasický retro logo. A vypadá to asi nejvíc. Myslím, že jsou černý ručičky. Velký decentní. Máme tam logo Jizerský 50, takový to retro logo. A linky, aby bylo jasný, kolik je hodin. My máme tu těsněný korunky, to je tady. Tak dáme těsnění ještě dozadu, aby hodinky vlastně byly vlhkotěsný a prachotěsný. Tak to vypadá. Ještě mám sice potvrzený vzhled zadního víčka, ale prostě tam něco vypálíme a když tak si pak vyberu něco podle sebe. Když to chtějí třeba darovat vítězi, tak tam vypálíme jeho jméno. Hodinky jsou téměř hotový, už jenom přiděláme pásek a můžeme nosit. To vypadají hodinky vyrobený. Lyže, která je stará 70 let.